Zdarec lidi. Na začátek videa bych vám chtěl popřát všechno nejlepší do nového roku a v tomhle videu vám jenom krátce řeknu, co je v tomto roce v plánu, co se v minulém roce změnilo, proč jsem moc nenatáčel, co můžete očekávat v tomhle roce z hlediska videí a do jakých projektů se můžete společně zapojit. Tak jdem na to. Jak jste si možná všimli, pokud mě sledujete delší dobu, tak už se téměř nevěnuju akcím. Sám osobně do akcí ještě nějaké peníze investuji, ale nevěnuji se analýze a analýzu jsem přenechal někomu jinému. O tom, když tak zase v nějakém jiném videu, tím se teďka nebudem zdržovat. Věnuji se tedy kompletně nyní už nemovitostem, ten barák za mnou, ten není náš, zas takové velké projekty neděláme. Nicméně budeme právě v letošním roce dělat jeden větší projekt s činžovním domem, do kterého se můžete zapojit i vy, jakožto diváci, a to různými formami. O tom si ještě více řekneme potom ve speciálním videu. V minulém roce jsem naposledy vydal video asi v 8. měsíci, v srpnu, a od té doby jste o mě v podstatě neslyšeli. Bylo to z toho důvodu, že jak pomáháme investorům kupovat nemovitosti, tak byla obrovská poptávka a neměl jsem absolutně kapacity na to točit nějaká videa a tím si ještě zvyšovat vlastně dosah těch mých služeb, čímž by to pravděpodobně způsobilo ještě větší poptávku, kterou bychom nestihli uspokojit. Což jsem nechtěl, protože by to samozřejmě postihlo zákaznickou zkušenost a to nechci. Chci, aby kdokoliv, kdo s námi chce nakoupit nemovitost, abychom měli kapacity se mu naplno věnovat a aby jsme nemuseli prostě nějak to omezovat a dávat mu nějakou horší službu, než jaká je nějaká moje představa. Takže z toho důvodu jsem ani nenatáčel videa, protože kdybych tam řešil, co třeba pro klienty děláme, tak by se ozvali další lidi a už bychom absolutně nestíhali. Letos už se nám to povedlo výrazně zlepšit. Nyní už ty kapacity máme lepší, v týmu je více lidí, jsme více sehraní, máme některé procesy ještě lépe odladěné, takže se to nyní dá v pohodě už zase zvládat. Proto taky počítám, že budu točit další videa. A kromě toho, že s investorům pomáháme nakupovat nemovitosti, tak právě letos začínáme řešit i přímo celé činžovní domy. Nyní zrovna teďka jsou na cestě k Ostravě, do Bohumína, kde máme vyhlídnutý jeden činžovní dům, o tom potom natočím ještě další videa, kde pokud bychom ho koupili, tak my máme nějaký svůj kapitál, něco nám možná dá banka, ale vy, pokud by se vám to líbilo, tak můžete právě nám v podstatě nějaké peníze půjčit, abychom mohli ten projekt zrealizovat rychleji, protože častokrát s bankou je to komplikované a taky pokud bychom do toho narvali všechno jenom naše peníze, tak by se nám prostě bychom vyčerpali naše prostředky a nemohli bychom investovat do ničeho jiného. Nebudu teďka v tomhle videu zabrušovat úplně do toho, jako do toho konkrétního projektu, protože ani nevím, jestli ho jako koupíme, jestli se tam podaří domluvit dobrá cena a tak podobně. O tom bych potom natočil konkrétní video, ale zjednodušeně náš plán je zhruba takový, že koupíme nějaký dům v horším stavu, ten předěláme kompletně, předěláme půdorysy, upravíme velikosti jednotek, protože samozřejmě menší jednotky jsou ekonomicky zajímavější než větší jednotky a typicky tady v těchto třeba 100 let starých bytových domech bývají třeba 80 i 90 metrové byty, třeba 3 plus jedničky a my to předěláme na třeba 2K, 3K, které ty 2K budou mít třeba necelých 50 metrů a ty 3K třeba necelých 65 metrů. Díky čemu už získáme ne třeba 3 byty na patro, ale třeba 5 bytů na patro a samozřejmě potom ekonomika je daleko zajímavější. A vy můžete zaprvé při tom vstupu nám půjčit nějaké peníze, za což vám dáme úrok 0,8% měsíčně. Tyhle peníze se vám vrátí velmi rychle a zároveň díky tomu, když nám půjčíte ty peníze, tak si budete moct předrezervovat některý ten byt. A teď to nejdůležitější.
Ve chvíli, kdy my ten bytový dům celý zrekonstruujeme a potom budeme rozprodávat, tak moje ideální představa je taková, že všechno to prodáme investorům a budeme tam dělat garantovanou správu. Protože, jak jsem zmiňoval, třeba už u nějaké jiné společnosti, se kterou nakonec jsem teda nebyl absolutně spokojený, tak ve chvíli, kdy jeden správce spravuje celý bytový dům, tak ta efektivita té správy je mnohem vyšší, když v rámci jedné jízdy třeba k tomu bytovému domu je schopný obhospodařit třeba 15 bytových jednotek. Oproti tomu, pokud typický správce spravuje jednu jedinou bytovou jednotku v jednom domě, tak furt jenom jezdí zleva doprava a vzniká tam otřesná neefektivita. Kromě toho v hlavě musí mít všechna ta data o každém tom bytovém domě. Takhle ten správce má na starosti třeba 5 bytových domů, kde v každém je 15 bytových jednotek a všechno je výrazně jednodušší. Proto právě se chci do budoucna vydat touto cestou, že sám budu skupovat ty svoje bytové jednotky, budu koncentrovat do konkrétních bytových domů a i vám bych chtěl tohle nabídnout, že právě díky té vyšší efektivitě vám budeme schopni nabídnout byty se zajímavým výnosovým procentem, s garantovaným nájmem, protože jak tam budeme všechno řešit, tak jsme schopni zajistit tu garanci. A přitom by to mělo být pro vás stále investičně zajímavý, i přesto, že tam bude ta garance. Takže to je nějaká moje představa a díky tomu bych chtěl právě dostat i tu službu toho vyhledávání těch investičních nemovitostí na ještě vyšší úroveň, protože ve chvíli, kdy kupujeme byty od třetích stran, tak častokrát je velmi komplikované zajistit nějakou jako úroveň jakosti. Může tam nastat spoustu proměnných, který zhoršují tu potom zákaznickou zkušenost toho klienta. Jestli jste třeba viděli videa od Andrewa, tak tomu se třeba stalo, že se s prodávajícím 3 měsíce domlouval na to, aby se vůbec potkali, nebo 2,5 měsíce. Ve chvíli, kdy to budeme prodávat napřímo my, tak tenhle problém odpadá, protože to jsme schopni mít pod kontrolou. Potom, když tam budete mít nějakého problematického nájemníka, tak my si dopředu budeme schopni skrz naši správu zajistit, jaký tam bude nájemník, dát mu naše podmínky a další takovéhle věci. Proto právě tam jsme schopni zajistit i tu garanci a přesto si myslím, že to bude investorsky zajímavé. Minimálně ty čísla nyní takhle vypadají. Takže to je nějaký plán teďka na tenhle rok. A omlouvám se za to, že teďka ty videa moc nevycházela. Vyšlo poslední video teďka jenom, kde jsem víceméně připravoval video pro klienty, aby viděli, jak funguje ta naše služba, nákup nemovitostí z gauče, a od toho vlastně srpna jsem jinak nic nevydal, takže za to se omlouvám. Nicméně letos by to mělo být trošku zajímavější. Za prvé budou videa přímo z terénu, z těch bytových domů, jak to budeme rekonstruovat, kupovat, potom upravovat, prodávat, případně potom i obsazovat. A zároveň i bude video nové s Lenkou Kasovou, protože ta si kupuje nový byt a tam se bude dělat rekonstrukce, takže přesně ukážu čísla zase, co koupila, za jakých podmínek, kolik to bude vynášet, kolik bude stát rekonstrukce, jaký stav byl před rekonstrukcí, jaký stav byl po rekonstrukci, takže na to všechno se můžete těšit a to je asi tak všechno, co jsem teďka vám takhle chtěl říct. Takže ještě jednou všechno nejlepší do nového roku. Myslím si, že letos bude samozřejmě jako ta intenzita videí rozhodně menší, než na co jste byli zvyklí hodně jako v minulosti, kdy jsem vydával třeba jedno video týdně, to určitě nečekejte, počítejte tak jedno video za 14 dní až měsíc, ale zase si myslím, že ty videa fakt budou stát za to, protože to v podstatě všechno bude z terénu, kde si ukážeme to na cihlu očištěné ty projekty a myslím si, že to bude hodně zajímavé. Já se na to osobně těším, doufám, že to bude bavit i vás. Tak díky za pozornost a zatím zdarec.